Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Kingdom of the Crowns a z nového DLC Norse Lands. My upgradeujeme, neupgradeujeme, to už máme upgradeovaný a slunce už zapadlo, výborně. Hele, obstaráme je dalšíma štítama, já myslím, že to má smysl, má to smysl? Každý mu dát štít? Myslím si jistý. Oh, what the fuck, co to tam vyrostlo? Jo, shield wall! Jo, vy vlastně můžete poslat Shield Wall, Ragnar Lothbrok. Tak, oni tam budou stát a nechají se zabít. Ach jo, dobrá, tak to tam máme teda. Shield Wall, kolik jich je? 4, 5? 4 hlavy vidím a lučišníka. Ale nemůžem už odvolat Shield Wall. Hele, jak jdou? Oni je masakrujou, ale přicházejí taky trošku o život. Dobrá, tak to jsme přežili. Můžeme jim dát jako... Jo, není to jako rytíři, že byste jim dávali život, jo? To není. Takže to je takhle, dobrá. No, my si musíme rozšiřovat dál, tam já mířím. Jak dlouho vydrží ta shield wall? A můžou stavět? Když jsou shield wall? Ty vole, ty máš wall? Stav? Možná to jenom na noc, na cyklus? Můžete to vyvolat i přes den třeba? Uvidíme, musíme vychytat. Jo, tak okej, okay. Začátkem dne zruší shield wall a jdou makat. To je dobře. Pojďme to tady dál vykácet. My budeme muset vykácet tohle joudu teda, bohužel, vystěhovat. Protože tady se potřebujeme samozřejmě, dál nejde. Jo a on se stěhuje ta postavička, jo a přes den to nemůžeme udělat. OK, takže to je jenom noční funkce, noční mechanika. Dobrá, šikovné, OK, hezké, víme jak na to už trošku. Tak, myslím, že můžeme naverbovat asi ještě farmáře, ne? Tady tenhle ten, tady se vejde farma, možná ještě jedna. Můžeme upgradeovat znova ještě farmu? Můžeme, ale až budeme mít hermita, myslím, že jo, na potřetí. Třetí upgrade je hermit. Tak jo, takže takhle. Počkej, já se můžu podívat vlastně na mapu, jo. Mapa, boom a... To je první ostrov. Počkej, tady je jako... Lučišník, pes... To je hermit, ne, asi, a tohle nevím, co je. Tak tady jsou ještě nějaký věci, pláho, ale pila tu není má, jestli se nemýlí oko mé. Oko mé modravé, které je hnědé. No. I tihle hoši mají štít, takže můžou chodit i z druhé strany. Dobrá, hele, co to je, 7 zlatáků? A naverbovali jsme ho, takže to je drahý jako kráva, já myslím, že to je za 4, to je za 7, ty vogo. Tady by měl být ještě jeden, ne, tamhle. Dobrá, a to mi teda řekněte, kde je ten pes? On je většinou v nějakým... Parohu. Jo, aha, to byl lučišní. Ne, parohu, pařezu, nebo padlej strom takovej. Je pod ním vždycky schovaný. A on není úplně... ono se vám nezobrazí ta... Ona se vám nezobrazí to kolečko na tu minci, že jo? Když k tomu přijdete. Ale můžete to tam odhodit prostě, to jo. Už je večer, už bychom měli jít zpátky asi. Jsem tam nechal minci, ale to je jedno, peněz máme dost tady. Já už se nevracím, oni jsou nebezpeční. Dobrá, no tak ty jo, tak ten pes asi vlevo bude? Toho psa bych chtěl najít, jako pes se hodí. Ale něco, co můžeme udělat teďka. Ale nic, co se drahokamů týče, to neodemkneme, to nemáme, že jo, drahokamy tady nejsou. Hele, vy co tady děláte, vy máte být už doma, ne? Mazejte domů, mazejte spát, už je večer. Hodiny ukazovaly večer. Tak běžte. Abych tady mohl udělat tu věž. A koukám, že můžeme udělat shield wall i tady. A že nenutně to vyžaduje určitý
počet těch těch stavařů. Což je docela šikovný, že vlastně využili takhle ty stavaře. Že jim dali nějaký zase smysl do života, chudáků. Byli v depresi vždycky pak ke konci hry. Jo, je tady ještě farba, se sem vešla. Jo, že můžeme něco dělat. Protože oni podle mě neměli moc co na práci. Nebo já jako, když já jsem pak byl na nějakým čtvrtým, pátým ostrově a jezdil jsem už sem tam, že jo, a měl jsem to na háku, tak jsem měl všude možně, a nebo i když to nemáte na háku, to je spíš, tak potřebujete nějakou pomoc. A ty stavaře byly vlastně k ničemu, z hlediska nějakého boje, že jo. A jak víme, tak ve vikingské společnosti, hele, ty mi to neber, ve vikingské společnosti bojovali všichni. I takový malý Bjorn vzal sekeru a máchal kolem sebe. Já čekám, kdy mi teda jako přijde ten bankéř. Ale on asi nepřijde, no tak nic, tak jedeme dál. Nechce se najíst, ok. Zkusíme najít psa a mezi tím se dál rozšířit. No tam se zastavíme, oni vysypou všechny ty své mince, no to bude skvělý. Ne! Nechte mě bejt, já nic nechci, já nechci vaše peníze. Hledáme... Já si vybavuju, že v předchozích vlastně... Já nemusím jet až... A já nemusím vlastně jet až... Se rozšířovat až sem, já to můžu postavit rovnou víceméně. Já si to vybavuju, že v předchozích vlastně hrách to byl takový padlej strom a z toho jenom tak lehce vykukoval pejsek. Ale vzhledem tomu, že to je změť pixelů, tak těžko říct, že? A tohle... Jo, to je drahokamy, jasně. Počkej, a tohle? To je drahokam. Oh no. Oh no. Kolik jich může být? Moc jich asi neběží. Takže tady taky 3 drahokamy, 4 drahokamy. 5 drahokamů potřebuji na tom ostrově? Kolik to bylo? 5? Je tam hermit za jeden, je tam... No, musíme je uplatit, co se dá dělat. Tady je hermit. S tím rohem. S tím rohem to je na zeď, ne? Hermit, nebo jak to je? Dobrá, tak příští den upgradeujeme ten člun vlastně. Ono mi to, já jsem zapomněl, ono mi to vysype všechny ty... Nebo ještě to vykácíme, třeba tady narazíme na toho psa, on to není vidět přes ten les. Ono mi to vysype všechny ten materiál. I když furt jsme daleko jako od toho, to je to. Že ti moji nebožáci stavaři budou muset jít dlouhou předlouhou cestu, než se tam dostanou. No, máte hodně peněz, ale já je nemám kam dát. Ty vole, těch ještě bylo. Double kill. Ty vole, nikdo se netrefil, kolik to vyletělo šípů? 6 zase. No proto, teď všechny zasáhli snad. Dobrá. To by mělo být vše, že? A... Jdeme pokácet stromy. A já se budu posouvat, že jo, proč ne? Ono se to hodí. Tím nic neskazíme.
Vyloženě. On to je rychlý. On to není nějak. Aspoň utratím ty peníze. Ne, já potřebuji nadělat co nejvíc peněz. Jo, to je další věc. My potřebujeme nadělat co nejvíc peněz, abychom měli ušetřeno, protože jestli se sem vrátíme na zimu, tak samozřejmě musíme mít nasysleno. To je jedna věc. Druhá věc, až se sem vrátíme, budeme mít už upgrade, takže budeme moc zdi upgradeovat, hlavní budovu upgradeovat a tak dále. A ten bankéř je jako kde, ty vláho? Tady. Mu to trvá, tyjo. Všechno si to vem. Než ti to seberou. Opovaž se. Opovaž se. No a ještě tady mám tyhle ty joudy, že jo, který mají plný určitě kapsy stříbra. Protože jsem ještě nikdy je nevybral. Tak jo, to by bylo, dobrá. Pojďme další stromy, pojďme. Masivní deforestace v našem království. A pojďme postavit i další zeď. Tak. Super. Třeba narazíme na toho psa, já nevím. Já jsem ho neviděl nikde. Možná jste ho zahlídli. Každopádně to máte smůlu, protože než tohle vyjde, tak už bude natočená další epizoda. Tak, jo, dobrá. No, my musíme počkat, až se to taky to, že jo, až se to taky zatravní, abychom se nestřelili do nohy. Tak ještě jeden den počkáme. Ještě jeden den počkáme a pak... Ježiš, to je pitomý, že nemůžu to víc pokácet naraz. To trvá, než se to odemkne. No hoši, měli byste se už možná vracet asi. Tenhle už ti nezadám. Tak, já půjdu asi věnovat peníze zase před naši banku. Tam pohodím. Doufám, že mi to nikdo neukradne z mých věrných poddaných. A vrátíme se zpátky. Ono by bylo dobré asi zmizet před nějakým prvním rudým měsícem, že jo? To by taky nebylo špatný. Protože ten by mě mohl bolet asi s touhle obranou a s tímhle složením tady. A teď otázka, jaká jako taktika, jo? Jestli se fakt jako vyplatí. Jestli se fakt vyplatí dělat tu shield wall třeba na ty rudý měsíce. Jo, ve smyslu prostě obětovat, řekněme. Nějaký ty stavaře, nebo obětovat. Já nevím, co se s tím stane, když to probourají, že oni mají určitě nějakou jako výdrž, že nevydržej nekonečně do sebe nechat mlátit, ale no, a jsme plný. 10. Deset to bude tajemné. 10. Zabrzdil ten pes. Ten kůň mi přišlo. Úplně zůstal stát a jenom se, možná při vyšší rychlosti, co já vím. Tak, pojďte zbytek ještě a pojďme už tu loď. Tady zdržu zbytečně dlouhou, že jo. To víte, no, jako čím víc videí bude, tak to je... Počkej. Tady, už jsem zalekl, že nemůžu z nějakého důvodu. Je, jak se jmenou ty jejich lodě? To je Drakar, ne? Nebo nějak tak se to jmenuje. Ty jejich dračí lodě. Tak běž, losobe. Naženem ho. No tak toho tam sejmuli krásně.
Dobrá, pojďte ještě tohle pokácet, Oši. Hele, tři pracujou, jo, naraz. Nebylo vždycky, že pracovali jenom dva, že pracovali po dvou. Teď pracujou po třech, to je zajímavý. No to je zajímavý, no, ten skutku, ano. Budu ještě muset něco to platit za materiál? Nebo máme všechno? Přece jenom ten stavební materiál je dneska drahý, že jo? To není levná sranda, všechno se to zdražuje. Takže uvidíme, jestli nám to bude stačit. Ty, jak to tam lítá, ty prkna na to. No Oši, běžte se zbalit, jo? Za chvilku pojedeme. Hele, nemají i ty lučišníky, ty lučišníci mají taky ten štít. Tenhle teda minimálně. Wow, počkej, tak co si koupíme to? To jim koupíme další štíty, ne? Kurně, to se vyplatí přece. A já nevím, k čemu to mají ty lučišníci v tom případě, ale. Pět. Šest. Ha, ten praporek se zbarví. Teď už ne, protože do žlutá, když jsem tam přišel a mohl jsem tam vykonávat akci. No, to nepřehánějte, Hoši. Doufám, že stavaři to přežijou. Vypadá to, že jo? Tak, loď je tady. Oni to dotáhnou k molu, tam je zabijou démoni, protože to dělám takhle na večer už. A pojďme domů, ne všichni? Běžíme domů. No. Hezký štíty tam různý, různobarevný i různý vzory tam mají. Není to monotónní, není to jeden design, to je fajn. To tak bývalo, ne? Že měli různý. Já teda nevím, co to jako mělo značit, jo? Že třeba měli... Třeba jestli barvy značily nějak klany nebo něco, protože ve Skotsku mám takový pocit, ne? Ty vzory a barva kiltů značila různou klanovou příslušnost nebo rodinou taky, že jo? No, klany a rodiny, to bylo víceméně to stejný. A nevím, jak teda v tom Norsku nebo v těch skandinávských zemích. Hele, oni automaticky složí shield wall. Když hrozí nebezpečí. To je super! Já jsem to neměl upgradeovaný tu zeď. To bylo méně super, ale to je dobrý. Konečně teda vylepšili to, že vlastně když vám zvourají takhle tu zeď a ty lučištníci, oni prostě se otočejí a pěšky jdou, jo, pomaličku, se štrádujou. A démoni na ně, útočejí na ně a zabíjejí je. No a teďka teda konečně udělali to, že oni teda automaticky nějak, jako řekněme, sformujou tu shield wall a bráněj se, to je super. Dobrá, já bych tady klidně setrval na tomhle ostrově a dál stavěl, ale mně to přijde takový možná zbytečný, ne? Už nebo... Jako asi jo, asi je to zbytečný. Vydáme se dál, vydáme se na ostrov číslo 2. Psa nenajdu, to já myslím, že vždycky jsem psa našel náhodou. Takže... Budeme dodržovat tuto tradici. Dostavíme zeď a jedeme. Já musím zacinkat, co? Přiběhne někdo, jo? Přiběhne někdo na zacinkání? Jak to tady je? My nemáme koš tam. V tom stožáru, nebo stěžní, nebo jak se to jmenuje. Ani vzadu nemáme koš. Jak tam budou? Nebo to, já nevím, jak se jmenují ty části na zádi. Jo, oni vypadají jak valkýry. Trošku. Nebo mi to tak přijde, jak kdyby tak vypadali. Nebo takový ty shield maiden. Nebo takový, mají ty okřídlený helmy třeba, nebo něco. Ještě něco, nebo to je všechno? Můžu ještě přivolat posily. 4 lučišníci, 3 stavaři. Ještě někdo? To je asi všechno, ne? Víc toho sebou neodvezeme. A vypadá, že nikdo nejde. Dobrá, tak jedeme. Frčíme na ostrov číslo 2. No to je krásný. Den 11, okej. Okay.
Tak, to jsme samozřejmě nesplnili všechno a ono to asi nejde. Já myslím, že nesplnit jenom ten pes tam, ne? Možná. Teda záleží, jak je udělaný ten, třeba je udělaný úplně jinak zase. A tam je nahoře, vlevo nahoře je ikonka dřeva, nebo mi to přijde, jak kdyby to byly takový ty tři klády dřeva na sobě, tak jestli jsem tady fakt neměl někde najít to dřevo, ale tam nic nebylo nikde vlevo vpravo, tam prostě, tam nebyla ta koza s tou, nevím, hele, uvidíme, hej, stále tam mají audio bug, když přepnete takhle na ten ostrov druhý, tak to jako divně zachrčí ten, to audio. Ve sluchátkách je to slyšet hodně, je to taky nepříjemný, takový fakt, no, ani ne půl vteřiny, nebo já nevím jak dlouho, taky jenom zasrčení, jak když blbě vložíte kabel do jacku. To mají od začátku, co je hra hrou. Ale teďka, to tam bylo taky, ale oni tam dali nějaký efekt zvukový, jakože cing, jo, něco jako, aby to přebylo. To tam je furt, ale už to jakože není slyšet asi. Já myslím, že 300 vaře mi budou stačit do začátku, ne? No počkej, ale v demu ta pila byla na prvním ostrově, jestli si pamatuju dobře, takže to jsem možná něco potentoval. Možná něco velmi silně jsem potentoval, ale uvidíme, no. Já si nebyl vědom, že bych tam něco našel. Projel jsem to od začátku do konce, ale... Tak nevím. A vy mi to určitě dáte vědět, protože tenhle druhý díl natáčím v momentě, kdy ještě nevyšel ani první, takže... Jejo. Hold, nemám čas to natáčet. Natočit díl a vydat. A natočit a vydat. Prostě, když je čas, tak vydá. Hele, tady je pes. What? Aha. A tak to není pes. Tak to je mount. Oh. Asi nějaký. 8 drahokamů tady je. A tam je 0 drahokamů, to vidím. OK, a dřevo, tam je nahoře, to je asi dřevo, nebo co to je? Ta ikonka vlevo nahoře, nevím. OK, uvidíme. No já každopádně, drahokamy jsem teda nemohl nikdy získat. Já bych asi každopádně neměl takhle jet daleko, pač... Musím vybudovat obranu. Dobrá, no. A už štěká. A tak první útok je v pohodě, to zvládneme bez dí, jako to je, to se dá. To není zase tak hrozný. Máme lučišníky. 3 lučišníky. Co to je za psa? Tak ono těch plemen v dobách vikingů asi moc nebylo, co? To byl pes a to bylo všechno. Ne, tak asi byly různý druhy psů, ale... Nebylo jich tolik jako dnes. Chovatelé si se vyřádili. Na psech, no a vlastně i na všem, že jo. Na jakýmkoliv zvířeti a rostlinách a plodinách a tak dále. No dobrá, tak my to necháme asi bez toho, bez zdí zatím, já bych to nechal, uvidíme, vy se ubráníme, to je v pohodě. Já dám jednoho stavaře ještě teda, abychom měli 4, technicky vzato jako 2 na každé straně a dáme ještě jednoho lučišníka, tak. A oni by to měli přežít, ty lučišníci. No a ty... To je pohoda, ne? Ježišmarja. Stají hrotím normálně. Tak jo, dobrý. Máte stany, můžete se zabydlet, lidičky. Můžete postavit první ty. První zdi. Jo, hradby, palisády. No, to je skvělý, že tady mám tábor žebráků, ale...
Já si ho chvilku potřebuji nechat, abych nabral lidi, protože ty další tábory jsou hodně daleko, no. To mě dost omezí teda, ale tady. To mě na téhle levé straně hodně omezí. Což jasně, ano, budu tam mít lepší ten, že jo, lepší... můžu tam postavit ten domeček a verbovat dál, ale to je samozřejmě drahý a pomalý oproti tomuhle. Hlavně drahý takhle ze začátku. Tak pak do budoucna je to v pohodě, že jo. To, pak máte peníze, že nevíte co s tím. Ale ze začátku je to naprt. Tak jo, my pojedeme dál, tady vlevo. Já myslím, že jsem tam něco zahlít ještě. A nejsem si jistý, co to bylo. Ale mám plno peněz, to jsem neměl dělat, protože jestli najdu truhlu, tak to nemám kam dát, že jo, ty prachy. Musím vyhodit. Aspoň tím omezím ten útok trochu z té strany, ale i tak, jo, pokud najdu truhlu s penězma dalšíma, nebo najdu truhlu, co bude horší, s drahokamama, že jo, tak... Tady, co to je? Nějaká kočka, nebo co to je? 3 drahokamy. To je skvělý, ty vole, a jako... Když projedu rychle, tak se to neotevře, že jo? Oh! OK, to necháme bejt truhlu truhlou. Ta vypadá furt stejná jako ty, co jsou peníze. Takže to necháme bejt. To jako fakt nepotřebuji. Ten další tábor žebráku je až tady, to je strašně daleko. Takže vlevo nic, musíme vpravo. A já budu opravdu doufat. Že ta pila, nebo to dřevo, nebo ten materiál potřebný pro vylepšení hradeb a budovy hlavní je tady, na tomhle ostrově, že jsem něco ne... Jako, že jsem něco neminul na tom prvním ostrově. A i kdybych minul, tak to přece stálo drahokamy, tak to jsem neměl. Takže leda mě napadá najít tady drahokamy a tradá zpátky. Což by teda znamenalo, že se to hraje trošičku jinak asi než ten první díl. Tak, no doprava už se moc nedostaneme, tady je to smůla. No tady zase se nemůžu rozšířit úplně doprava, protože tady je ten obchodník, no. To je skvělý, ty bláho. Tak to jsme teda pěkně zablokovaný, hele, už jdou. Zleva zase jdou, asi čumí doleva pes. No nic, ježiš, to je hodin, to je času. Dobrá, no tak my to tady, ježiš, to mám nezaměstnaných hodně. My to tady asi zalobíme takhle, to bude všechno z téhle epizody druhé. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom Two Crowns DLC Northlands a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.